Takže ahoj, já vás zdravím, tady je Macko a vítejte u dalšího dílu, respektive pátého asi, našeho Macko boxu. PS, tento název vymyslel fakt Domiš, jo? Takže si tak dostěžujte, že jsem trochu okopíroval Nargona. Takže tak, tady máme byt Skeleton Spawner z toho a tady mám takový divný stromečky. Co pak to je za stromečky? Co to pak to je? No, to si hnedka ukážem. Ti, co dřív hrávali třeba Technic Pack, tak už určitě vědí. A já vám to hnedka ukážu. Tady mám ještě teda jednu změnu, že jsem si dal plít schody, protože mi tady bouchl Creeper. A ještě další, takhle jsem si tady vycraftil druhou pec a tady jsem mám plno nějakých blbostí. Ale jako první dvě věci, o první víc věcí si udělám jeden sword a ten sword přidává mod Red Power, takže to je nový mod. Dále, tady si vezmu ty rubíny a meč, to si můžu vycraftit nový meč, ale vezmu si tohleto a vycraftím si tada bed box. Dále si vezmu toto a vycraftím si mining drill a ještě si vycraftím tady dvě věci, to si vezmu všecko do toho a je to acerátor a tady si vezmu ještě toto a to bude tady někde, to je generátor. Tak a už vám je určitě jasné, že toto je mod Industrial Craft. A tady mám pipky a věci, které jsou z modu Buildcraft, ve kterém je třeba query a tak. Takže, macerátor. Co pak dělá macerátor? Macerátor. Já se tady šikovně položím. Macerátor. Když se nabije elektřinou, tak já vám to ukážu, že něco mám nějaký. Ore. Tady mám třeba silver ore, tak já si to takhle, že můžu to dát třeba ještě dřevo, a tak nemůžu, tak to můžu do toho. To je jedno, to si ukážem a hnedka semka dám ještě generátor, který, jak můžete vidět, má takovýhle jako nádržku a když si do toho dám takhle dřevo, tak on spálí to dřevo a udá si takový energii. A jelikož je vedle toho hnedka tady ten macerátor, tak se ta energie rovnou převádí do toho. A to je ten, o, rychle, dřevo. Tak a jede to. A ono jak to šrotuje, tak z toho udělá dust. A z jednoho ore udělá dva dusty, což jsou jako kdyby dva ty ingoty. A když to v tom vypálím naší peci, tak máme dva silver ingoty. Takže to jak si zdvojnásobuje jako kdyby rudy, což je úplně úžasná věc. A teďka mi napadlo, že by to z toho mohlo nějak třeba tahat, ne? Proč to z toho netahá tutu? Tohle to by mohlo z toho macerátoru vytáhnout jakože ty blbůstky, co tam jsou. Třeba tady takhle by to mohlo tahat do té pece, zkusím si vzít tady pec. Tak, mám pec. Vezmu a dám do toho třeba Cooper. No to sice bude na nic, jako, protože ten Cooper se už jakože nezdvojnásobí. A pod to si senka takhle dáme ten. Tak, dobrý, nemusím to ani otáčet. A to je takový speciální klíč, který teďka nemám u sebe, ale někde ho tady mám, takže tak se kouknu. Nevidím ho. To je jedno. A dobrý, už to do toho jede, ale řadí se to špatně. Řadí se to do toho. Ono se to dělá jako kdyby fakt hodně blbě. Že ono to z toho tahá ty věci, které jsou jakože v tom. Že ono to tahá věci z tohohle toho, teda z tohohle řádku a dává to sem, takže to je taková pec, která se nebude moc asi používat na tyhle ty macerátory. Ale myslím si, že i takhle bez tohohle
To jde použít, že tady nemusí být. A to je jednodušší. Takže tak, to jsme si tak ukázali. A pak, co pak je tady tohoto dlouhé černé? To je takový skleněný, prosklený. Tady máme nějaký dlouhý, černý, něco, já nevím, co to je. Co pak to je? Co pak to je? Ono, hele, ono to má i schody. A to jsou i krávy. O můj bože, co se to stalo? Krávy v Minecraftu. No, ty jsem si synka přivedl z dimenze. A prostě jsem mě prohodil portálem, který se dá normálně udělat. No, řekl jsem si, ahoj krávičky, prohodil jsem je a jsou tady. Takže tak. Takže, jsem si jesenka dohodl. Dohodl. Pak, ještě jedna věc. Na co je tady tohleto? Tady tohleto je na jednu hodně dobrou věc. Hnedka vám ukážu, na co to je. Nechám si to takto nabít. A mezi tím, co se to bude nabíjet, tak já si oenchantím tenhle ten svor. Máme level 35. Takže si tam doskáčem. Tak. A doufám, že mi spadne takový jeden dobrý enchant. Ano, Vorpál. Tak, a co to ten Vorpál je? Vorpál je takový enchant, že vám může spadnout hlava třeba ze skeletona. A ten enchant přidává mod Red Power World, nebo Red Power prostě. Tak, a teďka durability 26, 27. No prostě, nabí se. Že by už to bylo nabitý? Ne. Tak, dobré. A teďka. Já si tady schovám nějaké ty blbosti, to stejně pak budeme potřebovat. A já, jakožto chytrý chlapec, zkusím si dát takhle semka ten bedbox. Hnedka uvidíte, na co to je. A ukaž. To tam nejde. Musím zjistit, to má takový výstupní kolečák. Tady to taky nemá, tady taky ne, tak to bude asi ze spodu. Ne, tak to bude asi z toho boku. K tomu, takže to je špatně. A já si musím najít takový jeden klíč. Ne, to není on. Ale jelikož já ho asi nemám, tak si to budu muset najít. Vrenč. Aha, malinkatý moment. Tak jo, jsem zpátky a už vím, z čeho pak se to robí, protože tady mi to prostě nechce nějak ukazovat ta crafting guide, takže se koukám vždycky na internet, ne, to je silver, třeba tin, a takhle, takže si udělám tady maceratoru jeden ten, já si na to ještě jednou kouknu, jestli to vím pořádně, tak jo, vím to dobře a lopatko pod zpátky, tak a já si tady uklínu nějaké čestky věci, zatím tyhle ty, co nebudu potřebovat. Hop, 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 hop. Tak a co pak se stalo? Že se to vyplo. Ne, už to nadrtilo, takže tady. Pak si dám. Dobrý, já potřebuji teďka ještě tři tyhle ty blbůstky. Tak. A já tady proskočím tohoto dírku a projdu se takhle semka třeba k tomu písku. A jak můžete vidět teď, tak je to jako kdyby lopata. Ale je to i krumpáč a vidíte, že ta durabilita je docela velká, jako kdyby je to jako ten železný krumpáč, tak trochu. Takže tak, já tady ještě trochu potěžím, když už jsem tady a zase vyskáču nahoru. Takže to je jako kdyby krumpáč a já nebudu ostejchavej. Neboli tak, jak se to říká, čte, nevím. A půjdu si to rovnou přeměnit, tuto tu, na jednu vylepšení, na jednu vylepšenou tuhletu. A potřebuji na to tři diamanty. A když to tam dám, tak budu mít tu diamond drill. A z diamond drillu, co to pak je za další blbost, že jo? Takže diamond drill. Je to o trochu rychlejší. Tedy o hodně rychlejší. Je to asi tak jakože krumpáč. Třeba hlínu to těží jako lopata efficiency třeba 4 a tak. Jo, takže je to docela dobrý těžení. Ale nevýhoda je, že to třeba rychle vybíjí. Takže je dobrý pak mít
lepek nebo bedpek, nevím teďka přesně jak to je, nebo petripek, a už ne, já se na to, já jsem Technic Pack s Industriálem hrál už, to je hodně dávno. Rozkáču si sem, vezmu si tadyhle ty tři blbůstky a nějak se semka dostanu a budu mít dva ty. A já potřebuju tohleto ještě třikrát, takže potřebuju tohle a ještě ten tin, oh můj bože, tin. Takže já to zatím nechám vymacerátorovat. A co pak já půjdu dělat? Fuj, vyskočil jsem ze hry. Takže já bych se chtěl už začít trochu stavět ten dobeček, ale budu potřebovat tady trochu jakože zarovnat, jakože tady také kolem do kolečka. Nechal jsem nějaký semínka. Co pak to je za semínko? Neznám, ale uvidíme. Takže takhle, tady to hezky zaděláme. Tak a teď doufám, že mi z toho spadne nějaký dobrý papáníčko. Nespadlo. Tak si běž pryč, papání. Oh, luck? Co pak se stalo? Tak já se omlouvám, jsem zpátky. Minecraft se nějak lagnul a chvilinku přestal pracovat, takže já to se omlouvám. A já nevím, ale prostě jde to docela dobře, ten Minecraft teďka. Takže tak, dobré. A tady ať je to tak jako tam. Tak nějak, oh, fuj. No už jsem se takože spadnu, ježiamane, já nevím proč se točím. Takže tak, mám tady nějaký gabro. Gabro je docela pěkný, když hezčí je ten marble. A já mám tady tohodle kupu, tady to mám, dobře, a nejvíc se mi líbí tady ten komalite na takovýto obložení domečku. A já bych si chtěl dneska postavit jakože jen ten začátek a když budu chtít pět, tak budu potřebovat 5x3 je 15, takže budu potřebovat víc kupru. Kde pak máme víc kupru? Tady někdo bylo hodně kupru, si pamatuju. Tak buď jsem slepej, nebo jsem blbej. No, oboje to být nemůže. Mám trochu jinačí kupr. Op. A dobrý. Takže jo, se bude hezky mašinkovat. Ale bude to potřeba jen 15, takže když tam teďka budova, tak to bude 13. Tak a je to. A my teda půjdeme stavět. Takže a máme noc a já mám peaceful, dáme si teda easy, aby se mohli začít plno, ano, tamhle, tak zkusíme ještě, půjdeme ještě vyzkoušet ten meč, jestli nám spadne třeba skeleton hlava, au, teď je skeleton, takže dobrý, nebo třeba creeper hlava, tak ta už nám asi nespadne, fuj, tamhle je pavouk, z těch to nepadá, takže na to si vezmu normální meč, tak, a z creeperu padají, taky. Tak, tak je nějaká party dneska, tak umři no, umři, umři, ne, ne, do prčíc, au, co pak děláte kamarádi, já jsem sice váš druh, nechte mě bejt, ty taky mě nech bejt, ti do háje, tak, spadni lepko tvá. Když spadní lepko jeho, ale to je jedno. Takže já se popkám. Sice je to jídlo na nic, ale na papání to stojí. Teďka musím dávat pozor, aby mi nebouchl. Au. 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 Já se radši vrátím k domovu, protože moje šance na život, nebo spíš na přežití, jsou prach bídné. Přede mnou je... Co to pak to je? Ne. Já to musím nějak rychle hezky dobře obejít. A pojďme se rychle vyspinkat. A už vidím, jak mě zabije. Já už to úplně vidím, to cítím. Dobrý, tam se to jsou jen ty. Oh, tam je creeper. Creeper, toho nechcem. Aby tady nic není. Ale mohl bych se to tady trochu zadělat. Takhle. Hop. No a dobrý, takže z...
Já jsem s ní napiju. Tak napij to. A... Aha, došla energie. To už jako chci říct, že došel ten stack toho dřeva. O můj bože. Ježiš, ale kam jsem to nespadl. Takže... Teď se dá, já mám teďka docela hodně dřeva, protože mám jeden svět, tady tenhle ten něco, a ten je fakt dobrý. Sice jsou tam nějací nezbedňáci, ale to je, myslím si, že v pohodě. Počkej, já se tam zkusím vydat, jestli to bude určitě creeper, protože ne, tak to bude pavouk. Ale pavouk, ach, já bych chtěl toho creepera, protože creeperové taky přežijou někdy. To je jedno. Já se vrátím domů a už začnu teda konečně stavět. Takže tak. A... Musím se ještě rozhodnout, jak to bude vypadat, protože... Tady bude jakože vchod k tomu. Ale... Tady takhle udělám... To ne. Tady udělám jakože takovou... Takovou jakože vylítkovou blbůstku a tady bude jakože domeček už. Že tady takhle mám dveře a tady bude takhle okno a okno. A to bude takový jakože main domeček zeď a pak všechno bude už v podzemí. Takže takhle. Teďka z toho musou spadnout 3 knížky. Tu mám 3 knížky, takže to si pak upravím. Tak a tady musím zase udělat někde okýnko. Bude v okno. Potom tady. Dělám dvojty v okno. Tady mám 6 knížek, dobrý. Tady mám také dvojty v okno a tady zase dám 3 nic a v okno. Říkám v okno. To jsou truhlíkové ani. Jak to tam pobíhá. Takže a tady už to takhle půjde zase tam. Tady bude 2 v okno. 2 v okno. A 2 v okno. Tak a tady se to pak ještě skope. Takže základ máme. Teďka už ten takhle hezký dodělat. Řekl bych, že tady tak ještě někde bude v okno. Tak, potom tady bude třeba v okno. A tady bude třeba v okno. Tak, to by mohlo docela být. Takže já se tady takhle hezky dohážu. Půjdu si pro sklo, kterého mám... Neříkal bych hodně, ale mám ho. A to bohatě stačí. Tak. A tady budou teda ty dveře. Takže tady si dám takhle. Jakože. Takhle jsou tady dveře. A. Macko. Vrtí zadečkem. Jestli to furt maceruje. Mám toho 11. Zatím si vykraftím další bronz. Copper ingot. Hop. A hop. Dobrý. To už stačí. 6 to stačí. Takže se tam z toho udá bronz a... A, máme klíč. Dobrý. Tak máme klíč. A já teda se odběhnu od domečku a teďka potřebuju, aby... Sakryš. Takhle. Hop. A, už to jde. A. Macerátor si bere trochu energie a bedbox si bere trochu energie. A bedbox, co to je vlastně bedbox? To je takový úložiště energie. Kraftí se nějak dobře. Batbox, aha, že tak je battery box, ale kraftí se ze 3 baterek, které se dělají z tinu, copper cable a dále redstoneu, potom ze dřeva a jednoho toho kablu. Tak. Tady se to teda bude nabíjet. A tady zadělám teda dírku. Hop. Tady ještě z dola to zaděláme. Tak. A ještě půjdu potřebovat trochu toho modrého. Tohohle modrého. To mám tady, dobrý. Takže tady to takhle hezky... Zadělám. Aha. Tam je furt není dřevo moc. Mám to dřevo. Nechci tak říct, že mi došlo to dřevo, jo.
Jakože budu muset jít do té dimenze a nasekat ho. Ale jak je nějaký dřevo. Nechám vypálit. No vypálit, tak. A ještě ve spodu bude potřeba tady tohodle. Takže, tak. A já se půjdu teda ještě rychle napapat, protože mám strašný hládeček. Teda aspoň moje postavička má hládeček. Tak to si tady vezmu. Tohleto si tady vezmu, tohleto, z toho si udělám tady tohle briky, jo briky. A tady někde mám určitě maso, to vím. Mám tady sice brambory, to nechci, ale mám tady někde maso, já vím, že tady někde mám maso, nebo jo, tady mám lemp maso. To přijelo jako pět, jo. Tak buď jsem slepej, nebo to fakt přijelo pět. A já jsem si chtěl vzít ještě sklo. Takže se vrátíme pro sklo. A pokud jste teďka slyšeli štěkání psa, tak nám tady štěká písek. Štěká nám tady tlušák. Takže sklo mám tady a někde bych mohl mít i ty skleněný ty. Jo, počkej, ty možná asi vybouchly s tím creeperem. A dobře, tady je jich 15. Jo, je tady jen 15. Takže když tak si to vycraftím trochu. A ježda mané, macko fejlí. Já se ještě na chvilku odmluvím, já si odkašlu. Dobrý, jsem zpátky. A když tady budou teda ty dveře, tak tady. Já jsem si enchantl tu lopatu za pátý level, tak už ji chci dodělat. Tak. Tři. Tři.